Ahoj, já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme RB Battles a je to něco podobné jako Epic Minigames, akorát je to takové víc, jak to říct, vystylované. Ano. Více tak. Miniher, takový i novější a tak. Točili jsme teďka k Vendovi a samozřejmě máme s Vendou stejně vinu, 5-5, ale bohužel, ha, jsem se někdo připojil a už tam není Venda. Cože? U Vendy jsem si dala krásný win ve Flappy Birds, což je pro mě úplně, aha, topovka. Uvidíme, doufám, že tady bude něco, co tohle jsem nehrála. Já taky ne, máš kladivo a kladivě musíš bouchat do krtku. Jo, a dávat si bacha na bombu. Jo. Jasný, to jsem ještě nehrála. Je tady spoustu her, zkuste si to určitě zahrát, myslím si, že vás to bude bavit. A kde se ty krtkové budou nacházet? Za chvilku tady budou vylejzat z toho. Musíš, čím, kdo bude mít nejvíc bodů, tak vyhrál. Jasný, jo, to mi nepůjde. Nebo to! Ježišma, jsou kladiva. Mám jednoho, dva a záleží to, jakou barvu má ten týtek. Jo, záleží, myslím, že. Že pokud má třeba zlatou barvu, tak je lepší. Jasný. Plus 5 mi přidal teď. Já samozřejmě musíte používat double jumpy. Jinak můžeš fláknout i někoho, koho znáš, někoho koho cizího. Aha. A on se zmenší a zpomalí ho to. Já chci zlatýho. Já tak to není zlatý, ale vypadal tak. Nevadí, ale to je docela jako fajn ta věc, jako že můžeš jako fláknout někoho druhýho. Jo, tím to jsem zpomalíš. Ještě nezkoušela. Já tady mám takový jako klid, bych řekla. Krát dva, to chci. Já furt jdu kolem, jako, kolem mě, což je fajn. Ježi, má se úplně pěti! A bože. Já bych jako taky dávala okolo sebe. Červený! To je nějaký modrý, jo, plus 8, ten je dobrý. Hustý. A tady oranžový, tady jsem spadla. A jo, ne, červený mi dal plus 3. Jo, taky červený. Ale modrý dává plus 8, nebo nějaká takováhle barva. Zajímavý. Nebo asi nezáleží na barvě, nevím. Možná nezáleží na barvě. Jau. Ne, celkem, jo, tak já jsem až třetí, nejsem taková jako top, co bych chtěla. Ale já myslím si, pátý. Že je to jako dostačující. Je. Bomba. Mě trochu jako skolila. Já jsem teďko flaknul. Stále se držím na tom třetím postu, což je fajn. Aha. Což se mi líbí, bych čekala, že budu teda mnohem na horším. Ale pohoda, tenhle ten si vezmu. Ježišmarja. Tohle si vezmu, děkuji. Vezmu si i jedničku, pětku. Oh, tady mě někdo chce dostat. Ne, jsem druhá. Jsem druhá. Já jsem teďko flaknul Savitara. Ne, mě fláká ECZ. Já flákám Savitara, ho zpomalu, jo. Jsem druhá, ne, jsem třetí. O kousek, vidíte to? Fakt o kousek to bylo. Ale nevadí. Jsem třetí. A já jsem se snažil aspoň zpomalit Savitara. Nevadí. Jsem furt do něj flákal. Jo, o kousek tyhle ty byly, jo. Mohla jsem je dostihnout, jo. Víc těch modrých škoda. Nevadí, třeba příště, tohle mě bavilo. Jo. Tohle mě fakt bavilo. To je fajn. Krása. Jako je tady spoustu miniher, který jakoby jsme ještě nikdy neviděli, což je jo, fajn. Samozřejmě a máte tady v publiku lidi, co máte v přátelích, což je taky kouzelné. Já jsem tam dokonce tady dvakrát. A tady samozřejmě můžeme i hlasovat, co si chceme zahrát. To je nějaký simulátor Skrimak. Vůbec neznám. Vidím poprvé. Dobře. Hrála jsem tohleto, co je tady vlevo a tohleto jsem ještě taky nehrála, myslím. Oh, nice. A když se lidi nudíte, můžete tady krásně jezdit. OK. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Tohle se mi strašně líbí, jak to vždycky přiblíží na vás, abyste vepředu. Taková dramatická hudba. Jo. Co to je? Welcome to Simulator City. Kolik coins and open eggs to hatch pets? Jo, a jasně, že čím víc petů máš, tím víc budeš dostávat peněz. Ale my jsme spolu. A jo? A podle mě nejsme jakože spolu, já jako spolu. Já si taky myslím, že nejsme spolu. A jak jakože získá, jo takhle, musíš získat jako sbírat coiny. Jo, aha, já chtěla hned to vejce. Za kolik je vejce? Za 70. Aha, no to je docela dost, možná třeba někde můžeš najít nějaký jiný. Jako víc, ale jo, tady je modrej, červenej. Červený je za 3, za 2. Tady mám za pade. Tak, jo, červený, jo, za 1. To stojí nahoru, strašně moc. Je to jako hodně no, ale tak co si budeme, už mám 24, jo? Já 28. Hele, jak to, že máš takhle víc? Já nevím. Ale když to po mně chce, jako abych vyskočila, tak to už je těžší.
Dej double jump a čous. Jasný, tady je medvěd třeba za 10. Aha. Takovýhle štěstíčko tady, jo. Mm. Máš medvíčka? Tyhle čum, tam byl týpek, co mě jich měl už asi 10. Dobře. Tak jo, chci ještě. Ale musí být rychlejší. Ještě mi dají dalšího medvěda, už mám dva medvědy. Já tady mám třeba za 60, tady mám kachnu nějakou. Jako až zajímavý. Budu mít coiny, tak si možná tu kachnu vezmu, teda pokud se někam dostanu, protože ten parkour mi opravdu nejde. A tak to nevadí, hele, co tady? Ale netopír. Jo, to už mám. Já ne. Jsem si ho čornu. Mám 27, což je špatný. Tady nějaký mimozemšťan zapade. Ale jako stejně víš, co to je za minihru, že prostě týpci vymyslej, že uděláš, že budeš mít minihru o tom, že sbíráš prostě peníze a kdo by mě nejvíc... Mě by spíš zajímalo, kde jsou teďka ty prachy. Jak jako, kde jsou? No, že je vůbec nevidím. Jo, takhle. Jako všude jsou, furt se někde spavnujou. No, ale málo, už to není tolik. A já třeba dostávám 81 za jednoho. Teďko jo. Mm. 17. 34. No. Jak jako finish, já jsem až čtvrtá? Hele, já jsem druhej, no. Já jsem si akorát teďka koupila netopíra, takže bohužel jsem nemohla to dávat víc. Chápu. Hustý. Ale jo, tohle byla dobrá minihra. Prostě tak jenom simulátor v podstatě, no. Je to zajímavý. Dobrý, tak si jdem ještě samozřejmě nějakou tady. Ne, lávu escape nechcem. Hunger Games, já třeba by mě zajímalo, co je tohleto. Co myslíš, já už tam jdu? Tak tohle vpravo. To by mě třeba zajímalo. Boulder Run, myslím, že můžeš utíkat od někoho. Já nevím, proč kluci dávají to escape, když když jim to nejde. Ne, asi, máme tohleto, určitě v pohodě, Boulder Run. Ten lava escape je takový o ničem, no. My hned vždycky se neumřeme, takže jo. Se nikam nedostaneme. Přesně tak. Tak jdeme to. Musíš utíkat od velké koule. Od velké koule. Já bych řekl, jestli něco jako Pac-Man možná. No, vypadalo to tak se zubama. Jo, to je tohleto. Jo, to jsem viděla, nebo to už jsem hrála. Stačí skákat a slidovat. Jo. Tak jdeme to. A já už si zase nevím, jak se sliduje, ale. Ctrl. Okej. A kdo to myslím, že snad první dodělá, nebo... Nevím. Když se tohle je tady, jo. Přeskakuj všechno, jo, Maki. Fakt se snaž všechno přeskakovat. Jo, snažím, jsem druhá. Jsi za mnou? Jo. Docela zíram. Já taky. Dobře. Tohle mi jde spíš na mobilu, než na počítači. Tak to je takový ten Temple Run, že jo? No, vždyť jo. Tam jsem měla rekordy. Ne, fakt? Nebo Minion Run, nebo jak se taky jmenovalo. Já jsem teda hrála Subway Surf. No to je taky, to mě jaký bavilo. To byly velmi zábavné hry na mobil. Jo. Tak když to zrovna v té době vyšlo. Jako jo. A já bych si myslel, že ten Subway Surfer by byl dobrý i teďko. Jo, to asi jo. To by mě taky bavilo. Dobrý, tak já možná jsem bych měla ještě tyho teďka, kdybych se nacovala, tak tam mám asi nějaký dobrý rekord, bych řekla. Jo? Mm. Super. Dobrý. Krása. No nic, tak jsme to krásně dali. To bylo jednoduchý jak sviň. To bylo jednoduchý, to bylo fajn. A asi jsme to dali jako první, že jo? Jo. Dobrý, no nic. Pokud budeš mít nějaký viny, tak tady potom dokonce můžeš i někam do nějakých místností. Třeba 10 vinů, když dáš, tak můžeš momentálně tady do těch místností. Tak to bude až za dlouho, bych řekl. Já ani nevím, kolik mám já vinů. Tohle to je taky dobrá hra. Jo, Progress Predicament. To je taky to dobrý. To je taky dobrý, to se mi líbí. To se mi taky líbí, to je prostě krychle, která se otáčí jednoduše. To mě taky bavilo. A musíte získat co nejvíc, jak to říct, co nejvíc barvy na té krychly pro váš tým. Jo. Tak. Když na tu barvu jsem úplně zapomněla. Jo, takhle. Úplně jsem na ní jako zapomněla, že tam vlastně obarbujeme ty čtverce. Na ty krychly. Nevadí. Jdeme to! Jo. Ale jsme spolu. 3v3. Savitar to lívnul, cože? Asi kvůli tomu, že se porážela. Asi jo. Nedívím se. Jsme růžový tým.
Asi jo. Jsme růžový tým, ano, jsme růžový. Mhm. Dobrá. Se patřím do, tých, do toho týmu holek. Do týmu holek, ano. To máš pravdu. Co? Jdeme toho, jdeme porazit. A barvíme. A rychle na druhou stranu. Je, Maki spadla. A tak to nevadí, když spadneš, tak prostě se dostaneš nahoru zase, jo, jo. Tohle to mě taky baví. Dobrý, jsem. Tyjo, vidíte to lidi, já jsem dneska nějaké kryploidní, když to tak řeknu. Opět jsem spadla. Minule jsem nespadla ani jednou. O, nevadí. Opět jsem spadla. Já se tady Maki pokouším to tady zabírat co nejvíc, jo. Jo, vždyť já jak padám, tak taky barvím. Tak to je aspoň nice. Já vždycky se sjedu jako po té straně. Aha. Že mě to vždycky vyhodí tak v debilní, že tam ani nedoletíš. Ne, jsem spadl. Ha, ha, že by, konečně, jsem tam. Možná. Ne, ne, už jsem zase do. Do ajzlu. Já taky teďko spadnu. Tak to obarvíme tady rychle. Místo, má tu modrou. Ne, nepadej. Ta modrá tady prostě nebude. Ta se mi tady nelíbí. Do hajzlu. Vylez nahoru. Je to taky jedkou dáčko dá nejde, jako tam vylézt, jo? No to ono jako to vtipný. Je celkem jako těžký, no. Ono jako kdyby byl ten boost nahoru, prostě někde víc ve prostřed, tak by to bylo taky jako jednodušší, no. Ale jo, si, jo, že... jo, to je ono, jak je to na těch stranách, tak to. Ale z větší části máme teda růžovou. Právě, ale... jsem chtěl říct, že jako asi vyhráváme. Uvidíme. No, teďko to, nevím, to vidím nevím, z té strany, tak možná ne, no. A... No, uvidíme. Jo! O, krása, vyhráli jsme. A já mám nej... ne, ty mám nejméně. Naš. Sakra. Jo, mám, tak nemám. Co? Já jsem krásně v polovině. Ach bože, jinak koukám, kolik mám vinu, mám jich 7. No, teď to je dobře. Takže... Já 6. Ještě 3 viny a budu se moc kouknout do té tajemný nějaký komnaty tady. Ale ne, tady. To, když už tak počkáš na mě samozřejmě. Jo, hele pojď Maki, dáme Cosmic Cards, to jsou závody. Už tam běžím. Myslím, že ty mi zrovna nešly. Jsem tady schválně napsal, že tohle to dejte, tak doufám, že to někdo dá. Prosím. Když už jsme 3. Dobrý. Vlastně si na těch dvou minher už jsme hráli dneska tuhletu, nebo u mě a u Wendy tu první. Tak aha. Aspoň teďka budu mít ještě novou. Jo. Tohle to by měly prostě závody, klasika, no, jako nic víc. Mám k tomu nepovím. Jo, já jsem teďka spíš úplně koukala. No nic, jdem si to zajezdit, já si myslím, že mi to asi moc nepůjde. Proč zrovna myslíš? Nejsem takovej ten... Víš, co je to, Maki? To jsou... No právě. Mario Kart. Proto říkám, že mi to nepůjde. Já si myslím, že mi to půjde. Tohle se mi začíná líbit. Lidi, jinak pro info, já když hraju s Makinou Mario Kart... Nehrajeme. Jak to, že ne? Když jsme u Monči, tak to hrajeme furt. Ne, ne, ne. Skoro. No tak prostě většinou, samozřejmě jsem furt jako první, no. Takže asi tak. Myslím si, že někomu jsem ty tam... Ty parchante! To jsem hodil tobě. Jo. Tak jsem chtěl říct, že někomu jsem tam hodil bombu, no a Maki na to byla zrovna, no tak nevadí, no. Tak hold, stane se, no. Nějaký kluk mě tady předjel teďka. Kvůli mě ještě řekni. No jako jo, že ty jsi mě schodil a on do mě najíždí. Já jsem tam hodil bombu. Tak co to je? Vidím. Dobrý, nenajela jsem do ní. Si tam když tak užít. Aha, druhá! Další. Tak jo, teďka jsem sjela dolů. Tam je další ještě. No teď říkám, že jsem do ní najela. Nebo okay. Nenajela, já spíš jsem jako vyjela z té dráhy, protože jsem se lekla. Aha. Když má to jako minový pole. No, trošičku zaspamovaný, promiň. Já jsem se tam trošičku snažil, abych jich tam bylo víc, no. Jo, aha. A už teďko by the way dojíždím posledního Cookieho. Chudák. Já mu tam hodím, vážně týpek mě tady prostě jakože chce jenom prostě... Mě jakože čekal na mě. A chtěl do mě jen narazit. No, taky, že mě tady úplně vyto. Málem mě vyhodil z tý, z... No, nepochopil jsem to trošku, no. No ale dal jsem to sem první, no, co mám dělat s váma. Já jsem byla hned kousek za tebou. Dobře. Takže jsem druhá.
zase tak špatně zatím na tom nejsem, jako jo, sice jo, mohlo by to být lepší, ale tohle bylo dostačující, teda aspoň pro mě. OK. Samozřejmě dáme si ještě jednu krásnou minihru a dáme si bubble bowling. Bowling s bublema. A nebo ne, dáme si tohle. Co tam máš? Já tam, počkej, já to možná stíhám. I když oni možná ještě jezdějí, ne? Jo, oni ještě jezdějí. Co to je, to Tiles? Ne, to je kravina. Proč? To nemám rád, to je TNT run. No. Tak, teďka jsi to dal. To nemám rád. To nevadí. Yeah. Hezky si počkáme těch 20 sekund, než oni to dojedou a pak si to zahrajeme. Krásně nám začíná i Tiles, nebo jak se to čte? Tiles. Tiles. A ještě ne, když jo, možná jsem to hrála už tady. Ale nejsem si jistá. Doufám, že mi to, že vydržím díl než Vendel. No, já si myslím, že já nemoc dlouho nepřežiju. Jo, myslíš? Já, mě tenhle ten TNT run nikdy v životě nešel. A nevím, prostě jsem na tom hrozná lama, mně přijde. Takže za chviličku, no já už padám, dobře. Já jsem na posledním. Dobře, tak takhle. Tak já jsem proletěla totiž dírou dolů. Aha, dobře. No to se třeba jako nedivím, no. Aha, tak jsem dole. Úplně? Úplně, protože tak trochu vyletěla ohnivá koule nahoru a Maki udělala, nebo takhle skapala. Maki udělala bum. Maki udělala bum. Tady je Venda. Bacha hlavně, aby se nespadnul do díry, což dole je úplně všude díra. Ne! Sakra. Tenhle ten týpek je určitě fakt dobrý. Zajímavé. No nic. Já si myslím, že tady jsme to mohli krásně ukončit. Já jsem teda chcípla Venda taky. Tenhle ten si skočil šipku a vypadá to, že vyhrál Edo. Je to možné? Nebo kde je tohleto? Osky. Osky, hustý, gratulem. OK. Jo, tak ne, byla jsem sedma, nebyla jsem poslední. Promiň, Edo. No nic, tady to hezky ukončíme. Doufám, že se vám to líbilo. A my se vidíme do šovdyka, takže čus. Tschüss.